současné vedení rezortu zvolilo jiný způsob ty zakázky, že půjde cestou vláda. No, pro mě je to samozřejmě zajímavá nominace, nevím, jestli už je to oficiální. Ta, řekněme, role Evropské unie v rámci těch, řekněme, mezinárodních zahraničních vztahů a ta pozice klesá. Byl velice důležitý bod, kterým vlastně schůze byla otevřena, a to byla informace o stavu zakázky na pásová bojová vozidla pěchoty. Ta informace byla podána v režimu vyhrazeném, čili média se jí nemohla účastnit a zároveň není možné ji úplně v detailu určitě z vaší strany komentovat. Přesto bych se rád zeptal, jak vnímáte stav této zakázky a jestli můžete v té věci být konkrétnější. Ano, máte pravdu. Dneska, jak jsme zahájili ten první bod, což je informace k projektu pořízení pásových bojových vozidel pěchoty, tak jsme byli ze strany rezortu požádáni o uzavření výboru s tím, že budeme projednávat informace v režimu vyhrazeném. Takže tak, jak jste naznačil, opravdu nemohu být konkrétní a říct některé detaily, abych neporušil zákon o utajovaných informacích s tím. Ale já dnešní jednání, tak jak tomu odpovídal i ten čas, který jsme tomu věnovali, beru jako hodně detailní, protože jsme měli spoustu otázek, ptali jsme se na spoustu věcí, a v některých případech jsme dostali uspokojivé odpovědi, v některých ne. Pokud se mě ptáte na můj osobní názor, tak samozřejmě je to letitá zakázka, kdy došlo k té změně, kde to otevřené užší jednání bylo zrušeno. Současné vedení rezortu zvolilo jiný způsob té zakázky, že půjde cestou vláda. S tím, že jsme se ptali na ty základní a respektive informace, které se často objevují i v tom mediálním prostoru, které byly, ať už ty technické parametry, ať už cena a tady tyto věci. Nemohu vám samozřejmě říct konkrétně, co tam zaznělo, ale můj osobní názor je takový, že ještě to nějakou dobu bude trvat, protože ta jednání jsou určitě komplikovaná, a což se já domnívám, by mohlo být, že by ten rezort, ten avizovaný harmonogram, který i v minulosti byl otevřený, mohl stihnout ten termín uzavření ty zakázky do konce měsíce května a případně přistoupit k tomu podpisu. Uvidíme, jak se mu bude tomu rezortu dařit ta vyjednávání a budeme vidět, kam až postoupí. Znova chceme tento bod vzít na jednání výboru v měsíci květnu, ještě před tím, abychom věděli, jak ten rezort pokročil a na jakých konkrétních věcech v rámci všech, řekněme, možných parametrů se domluvil. Takže dá se říci, že vlastně ten vývoj té zakázky probíhá v intencích toho prosincového memoranda o porozumění, podle vašeho názoru? Dá se říct, ale že probíhá v těchto intenzích, ale samozřejmě, že ty komplikace a ty problémy s tímto spojené tam jsou. A na jednu stranu je to strategická zakázka, finančně významná, takže uvidíme, jaké informace nebo s jakými závěry potom přijde rezort a stejně před podpisem té smlouvy budeme požadovat, aby tyto informace byly odtajněny, abychom mohli veřejnost otevřeně seznámit, na jakých parametrech se domluvilo. Váš kolega a místopředseda výboru pro obranu Pavel Růžička v této věci interpeloval velmi obsáhle ministryni obrany. Já bych rád využil toho, že vlastně za vašeho působení na ministerstvu ta zakázka byla zahájena.
jeden z takových směrů, v kterých on pokládá své otázky paní ministrině, tak se týká toho způsobu výběru toho vozidla CV90, kdy on se vlastně ptá, zda byly vyhodnoceny také jiné možná řešení. Ta zakázka probíhá teda v režimu vláda-vláda, nicméně třeba pokud to srovnáme se zakázkou na Slovensku, tak slovenská strana si velmi podrobně porovnala několik nabídek a v režimu vláda-vláda tedy následně oslovila vládu Švédska. Jestli z vašeho pohledu tam možná nechybělo tehdy v létě nebo v začátku té druhé fáze, té aktuální fáze toho projektu, nějaké porovnání s dalšími možnými řešeními? Tak v tomto směru máte pravdu, podle mě, ale to spíš se teď budeme bavit trošku v té, řekněme, v té obecné rovině. Za mě by to asi bylo vždy lépe mít více nabídek, mít k porovnání více informací, které srovnat, mít stěžejní nebo strategické parametry, které se vyhodnotí. Bylo to rozhodnutí současné exekutivy a nastavili si ty parametry, tu cestu tímto směrem a na druhou stranu vždy to mohlo být lepší. Uvidíme, jaký efekt to přinese, protože já bych to rozdělil z hlediska mého vnímání na dvě takové roviny. Jedna ta rovina je, že armáda České republiky potřebuje pásové bojové vozidla a potřebuje přezbrojit a vytvořit tu těžkou brigádu a tohle nikdy nebylo zpochybněno a to si myslím, že má naprostou podporu. Druhá rovina je ta, aby byly naplněny ty požadavky a to, aby to bylo naprosto v souladu s právním řádem České republiky a aby ty finanční prostředky byly vynaloženy, řekněme, efektivně a účelně a to i z hlediska výše ceny, zapojení domácího průmyslu, harmonogramu dodání. A to víte, že v tom mediálním prostoru je celá řada informací, ale také i z toho důvodu, že poslední informaci jsme dostali někdy v průběhu ledna a od té doby se ministerstvo obrany odmlčelo a nedávalo ty informace, nereagovalo a vytváří to, řekněme, dostatečně velký prostor pro spekulace. Takže já si myslím, že by opravdu bylo záhodno zlepšit tu komunikaci ze strany rezortu a uvidíme, jaké, řekněme, ty finální závěry v rámci těchto jednání budou. A když tady opustíme toto téma, ke kterému se budeme vracet určitě v průběhu května, pokud tady bude dodržen termín do 31. května, tak vlastně v časovém horizontu 1,5 měsíce budeme znát výsledek. Tak se chci zeptat na zcela jinou věc. V mediálním prostoru se objevilo jméno bývalé německé ministryně obrany, v současnosti šéfky Evropské komise, paní von der Leyenové, v souvislosti s jejím možným nástupem do pozice generální tajemnice Severoatlantické aliance. Jak to hodnotíte? No, pro mě je to samozřejmě zajímavá nominace, nevím, jestli už je to oficiální nominace, já už jsem slyšel i další, že by to mohla být nominace i z některých, řekněme, zemí z toho postvýchodního bloku, kde určitě je celá řada velmi kvalitních případných uchazečů o tuto funkci. Na ten vrcholný post vedení Aliance. Takže uvidíme, jaké ty nominace v rámci Aliance budou a o tom, jaké bude rozhodnutí, ale myslím si, že je celá řada vhodných uchazečů. A druhé takové téma, které bych řekl, hýbe veřejným prostorem, a to zcela aktuálně natáčíme tedy po schůzi výboru v úterý 11. dubna, pan prezident Francouzské republiky Emmanuel Macron navštívil Čínu, kde se vyjádřil, když to velmi zobecním, ve prospěch jakési evropské autonomie či snížení závislosti na Spojených státech amerických. Jak hodnotíte jeho slova v kontextu nejen, bych řekl, čínsko-tchajvanské situace, ale i globálního vlivu Číny?
No, v prvé řadě bych chtěl říct, že jsem Čech, jsem Evropan, takže i z tohoto, řekněme, úhlu pohledu tady některým těm, řekněme, vyjádřením rozumím, protože vemte si to, že od roku 2014, a to bych šel ještě historicky dozadu, ta, řekněme, role Evropské unie v rámci těch, řekněme, mezinárodních zahraničních vztahů a ta pozice klesá, protože tak, jak jsme to zaznamenali v roce 2014, došlo k anexi Krymu. A když si to vezmete, po té anexi Krymu Evropa zůstala u nějakých, řekněme, sankcí, které zrovna nepadly v úrodnou půdu a můžeme spekulovat o, jeho, o jejich efektu a vlivu na urovnání té situace, která byla. A když si to vezmeme tenkrát ještě Merklova, Macrona jednali, tady v tom byly nějaké minské dohody a ten vliv té Evropy jsem tam viděl jako, řekněme, nedostatečně silný tu roli. Spíše to byla otázka těch evropských mocností a ne Evropy jako celku. Takže za mě ten termín, máte pravdu, prezident Macron to nazval strategickou autonomií Evropy, protože tak, jak vidíme, a to už, když půjdeme roky zpátky, ať už se to týká zbrojního průmyslu, ať už se to týká energetické oblasti. Vidíte, v jaké situaci, když to vezmeme, a to stále hovořím ještě o období před válkou na Ukrajině, že jsme se dostali do poměrně silné závislosti, která, řekněme, tu autonomii ty Evropské unie snižovala. Takže já si myslím, že by bylo tady třeba opravdu se zamyslet, a to i z, teď jsem zmínil ty dvě oblasti, a to je obranný průmysl a energetika, kde by bylo velmi důležité, aby přišla Evropská unie se strategií, kde ta její role bude daleko významnější a silnější a přišla s plánem, jak této, řekněme, tohoto posílení své role, jak ho dosáhnout. A to jsou velmi zajímavé debaty, protože tu historii, kterou já teď, nebo o které se zmiňujeme, spíše vnímám, že ta Evropa ztrácela na té významnosti a, řekněme, starý kontinent byl převálcovaný velmoci Spojené státy, Rusko, a teď nemůžeme zapomenout i na tu Čínu, která v současné době hraje i na té diplomatické úrovni velmi významnou roli, protože zprostředkovala teď jednání a obnovení vztahu v rámci Iránu a arabských zemí. Ono možná jakýsi ústup si ta Evropská unie, zejména ve vztahu k tomu obrannému průmyslu, způsobila trošku sama, že si podřezávala větev pod sebou takzvanou taxonomii, zařazením obranného průmyslu mezi takzvané sociálně neudržitelné odvětví. Nemyslíte, že by v tomhle ohledu, tak tím by měla Evropa možná začít odstranit obrannému průmyslu a dalším odvětvím významným překážky z cesty, a nastartovat nějaký trvalý udržitelný přístup? Mohu vám říct zajímavé úvahy a já bych s tímto souhlasil, ale ještě třeba bych to doplnil z hlediska financování. Zařadil bych tam i ten bankovní sektor, tak jak jsme se dozvěděli, že u některých projektů z hlediska, řekněme, nějakého bankovního kodexu se některé banky odmítaly podpořit, respektive zapojit se a financovat tyto, řekněme, tento vojenské, ty vojenské projekty a podpořit ten obranný průmysl. A hovořím teď globálně, protože tyto problémy jsme zažívali a zažíváme je i stále u nás v České republice. V kontextu ukrajinské krize stále ty odpovědi přicházejí. A vidíte ty země, kde k tomu měli odlišný přístup, že na začali hrát prim i z hlediska dodávek a dneska ta logistika, řekněme, ty zdroje a ty výrobní kapacity vidíme, kde mají svoje
mantinely. A dneska z hlediska, řekněme, těch výrobních kapacit narážíme, řekněme, na mantinely, které těžko budeme překonávat a těžko se budou dál rozvíjet. Takže tady v tomto ano, ta Evropa by měla v tomto směru. A tak, jak jsem říkal, nemůžeme opomenout tu energetickou závislost, nemůžeme opomenout i tu závislost nejenom na těch zdrojích, ale i na tom obranném průmyslu. Tak děkuju mockrát, loučím se i s vámi a budu se těšit. Děkuji za pozvání.